Ještě předtím, než se rozloučíme s letošním ročníkem E3, máme pro vás poslední šestý speciál s novinkami z posledního dne. Budeme si povídat zejména o Nintendo, protože to vyplnilo tu značnou část toho celého včerejšího programu, hlavně u nás tady na Vortexu, ale samozřejmě máme pro vás i další hry a další novinky týkající se Battlefieldu, Cyberpunku, PlayStation VR a dalších věcí. Tak pojďme to hezky ukončit. You cannot leave the mountain. Nintendem začneme a vybereme si titul, respektive tituly, který naopak uzavíraly celou tu prezentaci této japonské tradiční společnosti. Budeme se bavit o sérii The Legend of Zelda. Zatímco samotní pořadatelé akce Nintendo nás ale pořádně napínalo a to nejlepší si nechali i v rámci tohoto bloku, až na úplný závěr, tak my vás zase tak moc napínat nebudeme a začneme tím nejzásadnějším a tím je pokračování hry The Legend of Zelda Breath of the Wild. To je titul, který je samozřejmě oznámený už nějakou dobu, víme O něm přibližně dva roky, ale po dlouhém mlčení se konečně znovu fanouškům ukázal. Hned na začátku je nutné zdůraznit něco, co si pořád ani některý fanoušci nestačili vštípit, mm -hmm. nebo to pořád prochází um, určitou uh, snahou pojmenovat ten titul, pochopitelně. A sice, že Breath of the Wild to pokračování se nemenuje Breath of the Wild 2, ale svůj název, svůj podtitul pořád nemá. Ještě se k tomu dostaneme, proč tomu tak je. Pokud je ale o to video, který jsme sledovali, tak to ukazuje v akci některé nové schopnosti, který má link bude disponovat a který budeme moci co by hráči využívat. Můžeme se pokochat pohledem na lepší vraky, a vůbec nějaký volumetrický efekty. Ty mraky tam nejsou jen tak náhodou zdůrazněný, protože se budeme víc pohybovat v oblacích, dostaneme se do nějaký vzdušní oblasti nějakého regionu, který se nachází nad úrovní toho světa, tak mhm. jak jsme ho dosud znali. Bude lepší taky dohlednost, to s tím určitě nepochybně taky souvisí a vůbec se můžeme těšit na rozšířený svět. Podrobností přímo na té akci nebylo mnoho. Dozvěděli jsme se, že hra vyjde v příštím roce, v roce 2022. leto se ještě nedočkáme. No a pokud jde zpětně o to jméno, o ten podtitul, tak zástupce amerického Nintendo prozradil na otázku jednoho z novinářů, že hra se skutečně jmenuje Breath of the Wild 2, ale ten podtitul skutečný už Nintendo zná, ale nechce nám ho prozradit a tím důvodem je příběh, protože v tom podtitulu se ukrývá určitá nápověda stran toho, co můžeme očekávat. Takže Dvojka v názvu nebude, oh. ale přirozeně jedná se o pokračování Breath of the Wild. Mně jako moc nedochází, protože ten název jednou budou muset stejně říct. A ano. Pravděpodobně ho budu muset říct ještě před vydáním té hry. Ano. Takže ten spoiler je dneska spoiler, ale bude spoiler i za půl roku. To bude. <laughs> tak to je zvláštní. Dobře, no, no, možná je to určitá nápověda k něčemu, co v tom světě budeme dělat, nebo kam se vypravíme. Mm -hmm. A to je možná něco, co sami vývojáři chtějí třeba ještě před vydáním Jasně. prozradit v rámci té marketingové kampaně, ale možná to nechtěli ukázat v tuhle chvíli. Byly tady ale i další Zeldy o kterých Nintendo v rámci svého Directu mluvilo. V první řadě se nejedá o hru The Legend of Zelda, ale Hyrule Warriors, což je samozřejmě akční spin-off od společnosti Koei Tecmo. Tady jsme se dověděli něco nového o Expansion Passu, respektive jeho první části, která dorazí už 18. června. Ten Expansion Pass se prodává za 20 dolarů. Druhá vlna rozšiřujícího obsahu pak dorazí v listopadu. Těšit se v obecné rovině můžeme na nový hratelný postavě, nový zbraně, nepřátelé, úrovně obtížnosti a taky nový výzvy. Pochopitelně Hyrule Warriors jsou spin-offem Dynasty Warriors nebo Samurai Warriors, nejedná se o tu kanonickou součást série The Legend of Zelda, ale konkrétně tento ten díl je zasazený do stejně stylizovaného světa jako právě Breath of the Wild, takže to tam krásně zapadalo. Řeč byla taky o jednom ze starších titulů, konkrétně The Legend of Zelda Skyward Sword, který, jak víme, se chystá v HD vylepšený remastrovaný verzi na Switch a dorazí 16. července připomenutý trailer, respektive upoutávka připomenutí té samotné skutečnosti, že se na to mm -hmm. Můžeme těšit a že ji doprovodí nějaký amíba. Game ⁇ Watch to je samozřejmě název klasický digi hry, klasického starodávního starodávného handheldu, když to tak řeknu, který Nintendo vyrábělo. Loni jsme se dočkali speciální edice Game and Watch s barevnou obrazovkou, která byla inspirovaná Mariem a připomínala tak výročí série Mario nebo Super Mario a letos se chystá něco velice podobného k sérii The Legend of Zelda. Game Watch inspirovaný Zeldou bude obsahovat tři legendární díly, tři klasiky, konkrétně se jedná o tu úplně první hru The Legend of Zelda, pak Zelda Zelda 2, The Adventure of Link a nakonec The Legend of Zelda Link's Awakening ve verzi pro původní Game Boy, včetně i té uh -huh. původní uh, uh, hráškové stylizace nebo prostě estetiky. Navíc bude uh, obsahovat ten Game and Watch ještě jeden titul a ten bude odkazovat přímo k těm klasickým digihrám. Půjde o uh, zeldovskou verzi hry Vermin, ve který je Link uh, co by hlavní hrdina. Jedná se o takovou variaci na tuhletu klasiku a bude mít tenhle, ten Game and Watch opět hodiny k dispozici, nějaký budíček a tak, ale ty hodiny tentokrát jsou hratelné, respektive zatímco se díváte na hodiny, na čas, tak můžete linka ovládat a to ať už v prostředí toho prvního dílu nebo té dvojky. Ten Game Watch se začne prodávat 12. listopadu. Zatímco novou Zeldu nebo pokračování Breath of the Wild jsme viděli nakonec, aspoň aspoň krátce. Tak další z hodně spekulovaných titulů na přetřes bohužel nepřišel. A tím titulem byl Metroid Prime 4, který je ve vývoji, to víme, je oznámen. A tak nějak jsme doufali, že by se tady mohl prezentovat. Tak se nestalo, ale fanoušci Metroidu určitě nemuseli být úplně zklamaní, protože přece na nějaký Metroid došlo. Uh, možná nás trochu všechny zmátlo, když se na uh, černým pozadí nebo na černý obrazovce objevil nápis Metroid 5, ale my si budeme povídat o hře Metroid Dread. Uh, to, že tam objevila pětka, to pak výváři posléze vysvětlili a říkali, že tím chtěli prostě naznačit, že Metroid Dread, a hned se k němu dostaneme, se odehrává na konci té ságy a vysvětlili, že opravdu má dojít k vyvršení, uh, dovršení toho příběhového oblouku právě se Semus Aran a uh, jejíma, jejíma dobrodružstvíma, který vlastně začínali už dávno, dávno, hluboko v minulosti. Uh, ještě než se pustíme do představení toho Metroidu Dread, té novinky, která je z boku viděnou plošinou, v tom stylu, který od Metroidu očekáváte, tak je důležitý malinko zabrouzat do historie, jak je to s tím dreadem vlastně, jak se to vlastně s tím dreadem má, protože ten název není úplně nový a fanoušci, za, takový ty zanícení fanoušci, museli zbystřit, protože dread má strašně zajímavou minulost. Ta hra byla ve vývoji už pro Nintendo DS v roce uh, kolem asi 2003-2004 a normálně se o ní mluvilo, byla představena, byly z ní vidět i nějaké obrázky, ale v roce 2005 kvůli technickým omezením uh, toho handheldu, toho Nintendo DS, Takhle to pak výváři opodstatnili nebo vysvětlili, prostě ten projekt byl zrušený. A dostali se k němu až o tři roky později, s tím, že ta nová verze toho Dreadu, nebo ten druhý pokus tu hru vytvořit, tak už se neměl jmenovat Metroid Dread, ale pořád to byl ten díl, vycházící z toho, co už bylo napsáno pro ten díl takže příběh a mělo prostě dojít k završení té ságy. Ale, jak říkám, nemělo se jmenovat Dread a mělo se to víc podobat tomu předchozímu dílu Metroid Fusion. Mělo to být s takovou jako ne tak honosnou grafikou, víc takovou jako pixelovou, pořád z boku viděná záležitost. Jenomže to se zase pak ve výsledku nelíbilo hlavnímu designérovi série Metroid Yoshimu Sakamotovi, který prostě to stopnul proto, protože mu to přišlo, že to není dobrý, že to není dost dobrý. No až teď se k tomu vracej, k tou switchovou verzí, ta už vyjde, ta musí protože už má datum vydání 8. října 2021, pracuje na ní Nintendo EPD a španělští vývojáři z Mercury Team, to je studio, který pracoval třeba na Metroid Samus Return z roku 2017, dělali Castlevania Lord of Shadow a jsou tudíž povolanými pokračovat v této záležitosti dál. No a my se v této z boku viděný plošinovce podíváme na planetu ZDR, ovládat budeme Samus, Galaktická federace v příběhu této hry obdržela nějakou zprávu z té planety ZDR, že ne všichni nositelé toho viru X jsou vyhubeni a že pravděpodobně se skrývají na téhle planetě, takže tam bude muset vyrazit. Samozřejmě samozřejmě narazí na spoustu nepřátel. V tom videu jsme viděli spoustu soubojových sekvencí proti těm robotům Emy, ale proti tomu prostředí jako takovému, jak to vždycky u, u, Metroidu bylo. No a výváři pak posléze ještě přidali pár informací, že samozřejmě bude zlepšovat své schopnosti, samozřejmě na základě toho, jak se to hráč bude postupně odemykat, a že se snaží klást velký důraz právě na tu ladnost toho pohybu, plynulost toho pohybu, ten parkurový takový jako přístup, skoro až řekněme, ty slajdy pod těma malýma překážkami nebo nízkýma a vlastně chtějí jako potrhnout prostě to, čím Metroid jako, jako ta série byla a že opravdu chtějí zakončit tu ne snad značku, ale příběh samus ve velkém stylu. Neznamená to, že by to byl konec téhle série, na to se taky někteří fanoušci ptali, tak ne, samozřejmě Metroid může dál pokračovat, ten Metroid Prime 4, ta first person záležitost, ta samozřejmě vzniká dál a může jít vlastní cestou, ale Metroid prostě ukončí tu hlavní dějovou linii a když přijde nějaký další, tak už bude muset vyprávět nový příběh. Mimochodem, Metroid Prime 4 byl prvním teaserem představený v červnu 2017, to pak přibližně o půl roku později, v prosinci 2017, byla představená Bayonetta 3, jenom abyste měli představu, A jak dlouho na ty hry čekáme. Přesně, který tam taky nebyl, takže uh, jo, opravdu ten vývoj se někdy vleče, až se člověk musí ptát, co se jako děje. Hmm? Tak pojďme k něčemu mnohem veselějšímu. Já samozřejmě respektuju, že Zelda nebo Metroid Dread patří mezi ty největší highlighty včerejšího Nintendo Directu. Mou osobním favoritem je ale Fatal Frame a to vás určitě nepřekvapí, konečně na něj došlo a dočkáme se toho opakovaně spekulovaného a vyhlíženého remástru hry Maiden of Black Water Survival hororu od studia Koei Tecmo, který původně vyšel v roce 2014 pro Wii U. No a nyní dorazí taky na Switch, jak se o tom celý roky mluvilo, že by si to ta hra zasloužila, že je to jedna z těch posledních Wii U exkluzivit, která v tom line-upu na Switchi chybí. Bude mít vylepšenou grafiku, k dispozici hlavní hrdinky převážně budou mít nový kostýmy. Mě v této souvislosti pochopitelně pořád velmi zajímá, jaký kostýmy to budou a zda se dostane i na ty lehtivý kostýmy. Zatím tu odpověď neznáme, protože ty původně v té západní verzi tady u nás v Evropě a ve Spojených státech nebyly k dispozici a dočkáme se taky nového fotomódu. To je vlastně takový příznačný pro sehry Fatal Frame, kde no, používáme tu kameru obskuru, tak kde jinde by ten fotomód měl, měl být a navíc ohledem na ty hrdinky a ten efekt vody, která promáčí to ob No nebudu zabíhat do detailů na tomto místě, aby to bylo vkusné. Příběh se točí okolo fiktivní hory Hikami, ta je inspirovaná stejně jako celý ten příběh Lesem sebevrahů, to je skutečný místo na úpatí hory Fuji. Uh, gamepad by měl, respektive v té původní hře gamepad pro výučko byl periferií, která za pomocí gyroskopu ovládala tu, tu, kameru obskuru, tak to je mechanismus, který by měl být velmi snadný převíz do, na switch, ať už budeme používat to v jakýmkoliv režimu, hmm. protože gyroskop je samozřejmě tomu zařízení vlastní, no a tímto způsobem budeme bojovat s duchy. Tím největším překvapením ale byla informace, která se objevila pochopitelně až o, po Nintendo Directu, protože se Nintendo netýká, ale mě udělala snad ještě větší radost. A sice, že Fatal Frame Maiden of Black Water v této rozšířené verzi dorazí nejen na Switch, ale i na PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One a Xbox Series. To je obrovský překvapení, protože ta hra byla Wii U exkluzivní, podobně jako Nintendo exkluzivní řada dalších titulů z této série v posledních letech. Nintendo u ní figurovalo jako koproducenta. Opakovaně jsme tady v novinkových souhrnách i v těch uplynulých měsících zmiňovali, jak je to s tou značkou. A velmi mě zajímá, jestli se dovíme v budoucnu nějaké podrobnosti, proč na to Nintendo kývlo. Jakým způsobem si to třeba vývojáři hmm. dokázali vyjednat, a tak dál. Hry se dočkáme ještě letos, na všech těch platformách přesný datum neznáme, a jedná se o takový dárek 20. výročí série. Já ale pevně doufám, že na tenhle příjemný a očekávaný dárek na, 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 bude navazovat nějaký oznámení hmm. plnohodnotného pokračování, a ještě zvědavější budu pak na ty cílové platformy. Tak od tohoto hororu se pojďme posunout k něčemu hodně barevnému a zábavnému, protože se vrací slavná série Mario Party. 29. října dorazí Mario Party Superstars a vývojáři neříkám, že by se to snad ulehčili, ale chtěli dát hráčům přičuchnout trochu té nostalgie a rozhodli se, že Mario Party Superstars bude de facto vycházet z těch předchozích starších dílů a že bude v sobě kloubit to nejlepší, co tahle ta party záležitost nabídla. Osa té hratelnosti se má točit kolem dvou hracích desek z Air Nintendo 64. Jedná se o hrací desky Spaceland a Peach's Birthday Cake takže to jsou tedy ty hrací plány, po kterých, po kterých postupujete, děláte ty jednotlivé úkoly, plníte ty jednotlivé minihry a, a tak dále. Takže v tomhle tom ohledu prostě se vrátili k těmhle těm dvou deskám. Samozřejmě to, jak vypadají, jaký efekty ty jednotlivé hry mají, co tam budete dělat a podobně, to všechno je zmodernizovaný svýho způsobu. Je to určitý remaster, alespoň tak to i zaznívá a má to tedy logicky oslovit i úplně nový hráče, který třeba vůbec v době éry Nintendo 64 nebyly na světě. Samozřejmě nad rámec z těch dvou hracích desek a té zábavy, který nabízí, ten nutný políčka a, ta hra, která se tam odehrává, tak bude k dispozici přes 100 těch miniher jako takových, který si pak můžete zahrát separé. Ty opět vycházejí z těch miniher, který jste hráli nebo mohli hrát v předchozích dílech. Sami výváři říkají, že doufají, že se tam každý najde tu svoji oblíbenou, pokud někdy Mario Party hrál a na nějakou narazil. A i ty logicky budou odpovídat moderním standardům, budou vypadat prostě moderněji, tak aby odpovídali i třeba současnému designu všech těch postaviček a toho, co se tam má dělat. Co je příjemný, možná, pro mě možná trochu, jo, i když to zase na druhou stranu může sejmout trochu té zábavy, tak všechny ty disciplíny je možný hrát jenom na tlačítkách. Že nemusíte, nemusíte používat ty joycony. Je to samozřejmě vzhledem k tomu, že to vychází i na Switchi Lite, který nemá možnost ty joycony odejmout, byť si k ním můžeš přidat joycony bezdrátové další, ale chápu to jako určitou takovouhle jako věc nebo ústupek. Každopádně, pokud vy budete chtít, tak ty Joy-Cony do toho samozřejmě zapojit můžete, lomeno skoro až musíte, aby to byla ještě větší zábava. Výváři taky řekli, že hra Mario Party Superstars bude mít onlineový multiplayer, takže v době, kdy nebudete mít po ruce kamarády, kteří by se k vám připojili přímo na jedné obrazovce, tak můžete samozřejmě zvolit matchmaking a někoho si, tam, někoho si tam poslat. A zároveň taky bude možný v rámci toho online multiplayeru na straně toho, kdo tu hru založil, de facto zapauzovat ten stav té hry a vrátit se k ní někdy později. Vývojáři během té prezentace říkali, skočíte si na svačinu, vrátíte se zpátky, ale máte safe, takže můžete se třeba vrátit za hodinu nebo i třeba za deset dní, to je úplně jedno. Hra vychází 29. října na Switchi exkluzivně. Abych těch comebacků nebylo málo, budeme se bavit i o Advance Wars, o populární strategické sérii, protože Advance Wars se vrací se hrou Advance Wars 1 plus 2 Reboot Camp, a už ten název nasvědčuje tomu, že se jedná o vylepšenou verzi prvních dvou dílů této populární značky v jednom balíčku. Hra bude, respektive tahle kompilace, k dispozici 3. prosince. A jenom připomenu, pokud náhodou vám hned nic nenaskočilo, se jedná o slavnou stylizovanou válečnou tahovku, která největší slávu si vydobila v roce 2001 na Game. Game Boy Advance. Pro naše západní publikum většinou se o tom mluví takže že odtud pocházela a konec konců to jsou taky ty výchozí hry pro tuto tu vylepšenou verzi. Její pokračování pak na stejný handheld, to znamená na Game Boy Advance, vyšlo v roce 2003. Kořeny této série ale sájí mnohem hlouběji do minulosti, protože úplně první hrou pod touhletou značkou byl Famicom Wars, ty vyšly už v roce 1988, pak následovala hra Game Boy Wars z roku 1991 a ještě Super Famicom Wars, vždycky tam v tom názvu se ta skrývala tak Konzole. Jasně. Je ale skutečností nebo faktem, že na tu novou 3D grafiku. Která je součástí toho remasteru nebo těch vylepšení, si budu muset ještě nějakou dobu zvykat. A trošku mě to překvapilo chvíli, mami dokonce přijde, že se ta stylizace původní, taková až pixel artová, ale hodně prostě kartunová s tím 3D pere, ale možná je to ten nezvyk, uvidím. A zajímavou informaci jsme se dověděli dodatečně, až po skončení Nintek do Directu, a sice, kdo na té vylepšené verzi pracuje. A to jsou autoři hry Shantae a DuckTales Remaster Studio Wayward, takže ty mají zkušenosti s vylepšováním nějakých klasik a sami mají blízko ke klasickým hrám na Twitteru se vyjádřili, že jsou samozřejmě tím tím úkolem poctění, jenom pro úplnost doplním, že původně za sérii Advance Wars na ten Game Boy Advance stálo studio Intelligent Systems. Hmm. Poslední moje taková kratičká novinka, než Jirka ještě naváže informace o západních titulech pro Switch, uh, tak ta moje zpráva se týká uh, pokračování série Variover, uh, WarioWare s podtitulem Get It Together. Je to hra, která přichází uh, po posledním dílu, o kolekci, Variover uh, Gold na 3DS už v roce 2018, takže po nějakých třech letech, protože dorazí 10. září letos, a jde o pokračování dlouholeté série, která začala v roce 2003 na GameCube a na Game Boy Advance. Čeká vás plejada, opravdu obrovská, mikroher, který mnohdy trvají třeba jenom jednu sekundu, dvě sekundy. Je to prostě jenom záležitost, která má hráče vytrénovat, nebo vytrénovat, spíš otestovat, co se týče nějakého postřehu nebo smyslu i pro humor, protože mnohdy se řešení těch mikroher tak nějak pojí prostě s tím, že jste ochotný se koukat na věci, které vidíte před sebou trochu jinak, než možná vypadají. No a viděli jsme v té prezentaci spoustu těch mikroher, spoustu nějakých akcí. A tím největším překvapením nebo nějakou novinkou je skutečnost, že můžete, nebo budete moci hrát VarioVergery Together v kooperaci ve dvou hráčích. Na jedné obrazovce, takže ty hádám, mikrohry budou třeba ještě sofistikovanější, propracovanější, tak abyste tedy byli nuceni zapojit se dohromady. 10. září 2021 vychází. Převážná většina titulů, kterým jsme se až dosud věnovali, pochází z Japonska nebo mají k Japonsku blízko. Teďka se ale podíváme na nejrůznější západní tituly, respektive častokrát multiplatformní hry, které jsou doma i na dalších systémech, nebo k ním mají prostě blíž třeba hráči, kteří jsou nováčky na Nintendo Switch. Začneme Life is Strange, velmi populární série samozřejmě. Mě bylo potvrzeno, že Life is Strange Remastered Collection a Life is Strange True Colors vyjdou na Nintendo Switch k velkému potěšení, samozřejmě komunity. Life is Strange Remastered Collection obsahuje tu původní hru a potom ten prequel Before the Storm to jenom připomenu. True Colors se dočkáme 9. září letošního roku, Remastered Collection pak dorazí někdy v průběhu letošního mm -hmm. roku zatím neznáme přesný termín. Na Nintendo Directu se objevila i hra Marvel's Guardians of the Galaxy, Strážci Galaxie, kteří dorazí na Switch. 20 26. října, Jak se ale nakonec ukázalo, jde o cloudovou verzi, která se streamuje ze serveru podobně jako hry Playtale, Requiem, Control nebo dřív třeba Hitman A ukazuje se, to, co jsme tady nedávno u někoho nějakého streamu naznačovali, nebo u některých novinek jsme se o tom bavili, že by potenciálně těchto těch titulů, tak jak si to Nintendo zkouší a vývojáři, vydavatele mohli přibývat. A teď jsme se dověděli o dvou, tohle už je druhej, že jo? protože Plague Tale, ten byl taky oznámený v rámci E3. Dalším titulem jsou Worms Rumble Port samozřejmě hry, která. Už venku, ty dorazí na Switch 23. června. Další titul byl oficiálně představený přímo během E3. Jedná se o strategii Tycoon Two Point Campus a i ten, připomnělo, ten dorazí v příštím roce na Switch. To platí i pro další hru, že to taková připomínka Just Dance 2022 od Ubisoftu, tý se ale dočkáme už letos 4. listopadu. No a objevovaly se i hry, které vycházely právě v tu chvíli, to znamená včera vycházely při příležitosti toho Nintendo Directu, to je třeba případ kooperativní akce Strange Brigade od britského studia Rebellion, ta už je k dispozici, můžete si ji koupit a hrát, k dispozici je taky DLC pro Doom Eternal, to příběhový, který na ostatních platformách už vyšlo, tak teď je k dispozici i na Switchi, samozřejmě Ubisoft připomněl, že chystá na switch hru Mario Plus Rabbids Sparks of Hope vyjde ale až příštím roce, přesnější termín neznáme. A poslední titul, který tady zmíním v tom našem výčtu, je připomínka, že se na Switch chystá vylepšená verze Tony Hawk's Pro Skater 1 plus 2, ty první dva díly, ta dorazí 25. června. A to je všechno z Nintendo v rámci tohohle toho našeho povídání, s tím, že pochopitelně vypíchli jsme to nejdůležitější, nejzajímavější, to, o čem jsme předpokládali, že vás zajímat bude. Nevinujeme se úplně všemu, neznaznělo tady informace o Shin Megami Tensei, o Dragon Ball Z, nebo namátkou novým bojovníkovi do Super Smash Bros. Ultimate, ale to nám snad odpustíte, zejména s ohledem na to, že jedna úplně super důležitá věc se během té akce neobjevila a to byl vylepšený by Switch Pro. Hmm, to je pravda. Čekali jsme, že tak bude, spekulací bylo mnoho, že ještě před E3, aby mohli ostatní vývojáři a vydavatelé third party oznamovat ty hry Nakonec ne, tak jestli to nějaká trolling hra Nintendo nebo uh, věrohodné zdroje dostávají protichudné informace. No, je vidět, že i důvěryhodný zdroj se může mýlit, tady to je tohle informace, kterou potvrzoval Eurogame britský, třeba Přesný. magazín Video Games Chronicle byli si tím velmi jistí, s, s velkou sebejistotou, to říkali, že tak to prostě samozřejmě bude. Tak třeba je, prostě Nintendo vyšplouchlo a smějou se tomu teďka uh, s Dagen a, pro. a, a, a hrajou WarioWare. A hrajou tak pojďme dál, tedy nad rámec těch novinek od Nintendo, Zastavíme se ještě u Battlefieldu 2042. Po odhalení a prezentaci těch gameplay záběrů výváři z Dice uspořádali vlastní stream, v rámci kterého asi 50 minut, docela dlouho, povídali o jednotlivých vlastnostech té hry, rozebírali to, co už bylo představené, neukázali žádné nové záběry. Je to tudíž složený opravdu z 45 minut povídání a zbytek které vyplňou to obrázky a videa, které jsme už viděli, ale ty informace, které tam zazněly, tak byly docela důležitý, stěžejní i proto, jak o Battlefieldu dál budeme informovat ještě předtím, než ho budeme moci vydat, protože hnedka první věc, to je takový jako velký upřesnění toho, co jsme tady i my říkali, z těch náznaků, které právě přicházely, tak až teď se vyjasňují věci kolem těch specialistů. Specialisté totiž nebudou plnit tu funkci, jak plnili hrdinové ve hrách Battlefrontu, to znamená, že by byli pouze jako jeden zastoupen v nějaké skupině vojáků a náhodně to někomu spadlo na hlavu a za něj hrál. Ne. Specialisté jsou prostě označením tříd de facto pro Battlefield. A každý hraje za specialistu. Jsou to ti uh, elitní vojáci, těch no patů té velké skupiny přes miliardu uh, lidí čítající, uh, která se pohybuje tím světem. A prostě my všichni budeme ti specialisti, když to budeme hrát. Uh, takže to je takový upřesnění, který je dost důležitý ale pro další informování. Uh, těch specialistů to ale platí, bude deset, až ta hra vyjde, v tuhle chvíli jsou představený čtyři. A výváři uh, je rozebrali docela podrobně. A tak trochu mně přijde, že jediný, co je na nich jako speciálního, je vždycky nějaká malá speciální schopnost. Něco, nějaký perk, nebo prostě něco, co se jako váže s tou postavou, protože všechno ostatní si můžete zcela libovolně upravit. A to se netýká jenom vzhledu těch specialistů, aby nám tam po bojišti neběhalo prostě 50 klonů, jak to je třeba v Call of Duty mnohdy, ale týká se to samozřejmě i ty výbavy a nějakých i speciálních prvků té výbavy. Takže vývář říkají, prostě můžete si upravit primární zbraň, Sekundární zbraň, tu výbavu, kterou můžete mít, to znamená, Třeba každý může mít lékárnu, nebo každý si může zvolit uh, doplňující munici, kterou může někomu dál uh, hodit. No a pak samozřejmě i ty házací předměty si můžete, myslím tím teď jako granáty, uh, případně nějaký pasti nebo, nebo výbušniny, tak to všechno si můžete úplně libovolně navolit uh, a vlastně ten váš loadout, který si vytvoříte, pak uh, zvolit třeba pro jinýho specialistu, když si vyberete jinýho. Už tam bude připravený a to, tu, tu, vaši výbavu s tou vaší oblíbenou zbraní a tak dále jenom dáte prostě na jinou postavu. Takže mm -hmm. vlastně je takový jako Uh, Nepřijme to úplně moc speciální, ale výváři chtějí dát zkrátka hráčům volnost a zároveň nechtějí, aby, aby se na tom bojišti potkávaly stejné postavy. Takže to je ten důvod. Uh, byly tam probírané uh, věci, třeba, které se týkají změny výbavy za letu. Uh, to je takový to plus menu, oni to možná tak i říkají, že to má nějaký trademark, je to prostě plus menu, protože to jsou ty čtyři větve, které můžete měnit. Uh, konkrétně můžete měnit optiku a hledí, uh, ústí a hlaveň vaší zbraně, typ munice a zásobníky, anebo gripy a pažby. Uh, vždycky si zvolíte ze dvou variant. Uh, tudíž není to neomezený, ale nemusíte kvůli tomu se nechat zabít, lomeno prostě respawnovat, abyste si vzali jiný loadout, ale to už jsme tady rozebírali, jenom tam bylo hezky vidět, jak to právě funguje a zase výváře potrhují to, že prostě chtějí dát hráčům možnost, aby třeba mohli reagovat, to jde ruku v ruce, na to, jak se dynamicky mění ty mapy a když prostě v jednu chvíli se z velké bitvy, která se odehrá venku, stane vlivem tornáda, nutnost přestěhovat se do nějakých budov, tak abyste prostě měli jako tu univerzálnost, abyste si mohli dát grip a, a já nevím, neměli jste trojkový skoup, ale jenom prostě nějaký, nějakou redotku nebo něco, aby prostě jste mohli v těch uh, malých koridorech být stejně efektivní. Uh, probírala se i velikost těch zápasů ve smyslu toho, kolik bude hrát hráčů. 128 hráčů, to je potvrzeno, ale málo kde jsem teď jako našel, že by tam došlo k tomu přesně, že jako 128 hráčů na PC a nových konzolích, ale jenom 64 na starých konzolích, tak s tím je nutný počítat. Nicméně teďka nová informace, která vyplývá z tohohle, z toho povídání, je, že když se vám nepodaří naplnit tu lobby, tak v nějakým vymezeném čase se to doplní botama a zápas začne a budete hrát proti AIčku, nebo ve vašem týmu budou AIčka, prostě bude to doplněný AIčkama. Ta informace, teda, co jsem koukal, není přijatá jako jednomyslně tou komunitou, hodně ji to rozděluje, protože na jedné straně jsou lidi, kteří jako říkají, že teda rozhodně nechtějí hrát proti umělé inteligenci, jakože ani náhodou. Na druhé straně se říkají lidi, jo, tak to bych vám přál, abyste bydleli třeba v Indii, kde prostě jako se nesejdeme třeba, jo, nebo něco takového, nebo že prostě v regionech, kde, kde ta špička je třeba mimo možnosti těch lidí, nenapojí se hráči, jejich tam mít, a nebo když třeba taky někdo po vydání té hry chce hrát nějaký módy, které zrovna nejsou úplně populární. Jo. Jo, takže ty máš z nějakého důvodu něco rád, ale nikdo to nehraje, a pak tam čekáš v lobby prostě na zbývajících pět hráčů a prostě se to nezapne. Ne takže tomuhle výváři chtěli předejít. A co je ale takový jako divný, tak nevysvětlili v rámci toho streamu, nebo se na to teda aspoň nenarazil ve vší upřímnosti. jestli ty lobby budou vlastně otevřený i v průběhu těch zápasů de facto, a když se objeví hráči, kteří hledají hru, jestli. Ho vyšoupnou. a vyšouplo toho, toho To by tak mělo, toho bota. Být. Mm. mělo. by to tak být, ale výváři to nějak jako neakcentovali, tak mm. možná to jenom jako protože to považují za samozřejmý, ale já jsem zase považoval jako za důležitý tady zmínit, že to ještě to to není úplně uh, úplně objasněný. Rozebírali se i mapy, uh, že budou obrovský, to víme, že jich bude sedm, to víme taky. Uh, nicméně výváři uh, se podělili s fanouškama o takový názorný ukázky toho, jak ty mapy jsou velký v porovnání ze staršími mapama, které známe z série Battlefield. Field, protože když teďka budeme jako jmenovat ty názvy těch map, těch nových, nebo že jsou v Kataru a že jsou prostě na Antarktidě, tak nám to nic jako nedá, že jo? Takže uh, se porovnávaly ty mapy, no a mě zaujalo, že třeba ta mapa na té Antarktidě je zhruba dvakrát větší než El Alamein v Battlefieldu 1942. A to je jako obrovitánská mapa, hmm. to je jako gigantická mapa, takže v tomhle ohledu prostě uh, je to fakt obrovský nárůst a u menších map dochází až třeba ke čtyřnásobně uh, větší rozloze. Jo, takže uh, fakt obrovský mapy a výváři říkají, že jo to prostě musí fungovat s tím, že tam máme ten dynamický systém změny těch map, zároveň třeba i v tom módu Breakthrough, který je takový jako menší a uzavřevá z v jednom sektoru, tak ale pořád hráči mají dostatek prostoru využívat i nějaké flenky, prostě jiný strategický přístupy, než chodit po, po třech cestách, řekněme. Jo, takže uh, oni to považovali za nutnost a samozřejmě vycházejí z toho, že i ty nové konzole to umějí pořádně zpracovávat a že tudíž ten výkon tady je a proto to mohli, a proto to mohli udělat. Uh, ty módy, jak jsem tady zmínil, Breakthrough je jeden z nich, uh, uh, Conquest je další. Uh, hodně se tady prostě mluvilo v kombinaci právě ta velikost, počet hráčů, uh, že když uvidíš prostě nějaký úzký hrdlo někde, kde prostě uh, lidi umírají, tak tam nemusíš jít, protože máš x dalších cest, uh, kudy se vydat. A že opravdu v tom Breakthrough výváři mluvili uh, o tom, že chtěli prostě dát hráčům chaos a šílenou hratelnost. Tak je takový symptomatický možná někdy pro Battlefield, ale i pro Call of Duty, jakoukoliv takovou masou přílečku, Nicméně sami vyváři z Dice to prostě několikrát takhle jako zopakovali, že to je crazy a že to je chaos a že je to úplně jako šílený. No, tak uvidíme. O modu Hazard Zone, o tom třetím modu, který je zatím představený jako, jako jediný společně s tím Breakthrough a Conquestem, neřekli nic. Je to furt něco, co si nechávají. Je to ten mix mezi multiplayerem a Battle Royalem, ale teda jako dělají Dice všechno pro to, aby se to nenazývalo Battle Royalem, protože to bude mít nějaký jiný pravidla, ale chtějí o tom mluvit prostě až někdy, někdy později. Vyvězte žlutý fangle, protože Cyberpunk 2077 se už příští týden vrátí na PlayStation Store. O to znovu uvedení připadá na 21. června, kdy bude opět možný koupit tu digitální verzi, která zmizela z PlayStation Store -u. 17. prosince. Sony opět přijala hru k prodeji, k té distribuci, schválila to a musím říct, že ten comeback teda trval mnohem díl, než jsme si původně mysleli nebo než jsme se obávali. Mě samotně to překvapilo, i když jsme si na ten stav do určitý míry zvykli, na stav Cyberpunk nejde koupit na PlayStation Store, tak zvykli ve smyslu, ne, že jsme ho akceptovali, ale prostě ano, to bylo to status quo, mm. tak prostě je to, bylo, to strašně, bylo to strašně zvláštní. Já jenom připomenu, že Sony tímto způsobem reagovala na kritiku hráčů, že je hra na PS4 ve špatném technickém stavu a že její vývojáři neukazovali její skutečnou podobu dostatečně v rámci té kampaně, která vydání předcházela. studio, studio CD Projekt Red tuto informaci velmi stručně oznámilo na svém webu, bez jakýchkoliv dalších podrobností, ale už v průběhu včerejška tu byly nějaký náznaky, že se k tomu schyluje, protože bylo na PlayStation Store možný Cyberpunk najít a dokonce se ho přijat do seznamu přání. My jsme Jasne. tehdy zvažovali, když jsme natáčeli ten poslední speciál, že si to do ní zařadit nebo ne. A pak jsme si na poslední chvíli se s Denkem řekli, hele, to možná za pár hodin už bude mít další vývoj, že oni to začnou prodávat a taky, že jo, sice to ještě prodávat nezačli, ale oznámili oficiálně to datum, už tehdy se to všeobecně Pokládalo jako za nějakou předzvěst toho obnoveného prodeje, jak se posléze potvrdilo. Co je ale zajímavé, ta zpráva měla ještě další vývoj nad rámec včerejšího večera. To se objevila ta informace někdy na konci Nintendo Directu, nebo ne, ne na té akci, ale v průběhu té akce. A objevila se ještě dodatečná zpráva v noci na dnešek která poskytuje takový trochu jako jiný pohled na tu situaci, protože Sony stále varuje zákazníky před problémy Cyberpunku 2077 na P4. Společnost Sony upozornila, že ta verze pro základní P4 může nadále trpět výkonnostními potížemi a uživatelé stále můžou prostě narážet na tyhle ty problémy tohoto toho rázu, i když asi ne v takovém množství, nebo určitě ne v takovém množství, jako na začátku. CD Projekt podle Sony na tom řešení nadále pracuje, nebo bude se snažit ten stav zlepšit a z toho důvodu Sony důrazně doporučuje hrát ten titul na konzolích PlayStation 4 Pro a PlayStation 5 pro ten nejlepší možný zážitek, alespoň pokud jde o konzole od Sony. Jenom doplním, že Jim Ryan před pár dny prohlásil, že stažení hry z PlayStation Store bylo pro Sony velmi těžký rozhodnutí a pokračoval. Ve finále jsme ale museli jednat ve jménu zájmu komunity a zabránit prodejům hry, jež by vedla ke špatnému zážitku. To prohlásil Jim Ryan v rozhovoru pro magazín Axios. No a mě nezbývá než doplnit, že pevně věřím, že ten aktuální stav už bude nejen lepší, ale se nesetká s nějakým odporem u hráčů a že se vývářům podaří ten stav nadále zlepšovat, a že třeba jednou zapomeneme na tu pachuť, kterou jsme z tohohle toho všichni měli a budeme na Cyberpunk vzpomínat jenom skrz to dobrý. Já jsem někdy vzpomínal během toho tvého povídání, jestli jsem o tom včera mluvil nebo nemluvil v těch novinkách. A ne, jsem, nedávali jsme to tam. Já jsem o tom mluvil. Fakt, jo. Já jsem tak u, promiň. Úplně, aha. úplně, na konci, no ne, já. Jo, no, tak my jsme to, to nepsali vlastně. Aha. ale já jsem prostě říkal, Herko, tak to už v nějakým úplně jako alternativním. No, já vesmíru, žiju v alternativním ETC asi, asi jo. Aha, na no, máš pravdu, my Vždy jsme to nepsali. A ještě jsme to... měl mě takový ten zásek, který jsem tady přece řešil, že jo. No jo, no jo, vlastně. No tak vidíte, tak všechno, co se vám řekl, platí až na to, že jsme o tom nemluvili, pak jsme o tom mluvili. V pohodě, dobrý. Pojďme dál pak pojďme na další novinku, ta se týká PlayStation VR 2, nebo prostě druhý generace PlayStation VR. Zatím oficiálně víme, že vzniká, Sony to někdy na konci února oznámila, takže víme, nasáhli jsme takový ty první detaily o tom, že to nebude bezdrátový, že to nebude mít ale nutnost mít nějakou kameru, že se to bude trackovat samo, ten headset a tak dále. A pak přišly ty konkrétnější informace o těch ovladačích, které vypadají docela dost dobře, působí jako ty naklus ovladače a to bylo tak nějak jako všechno, co o tom víme, protože neočekáváme, že by se to objevilo leto. Sama Sony říkala, že nejdřív v roce 2022 a pořád asi je před náma nějaká prezentace toho samotného zařízení nebo nějakých vlastností a specifikací. Nicméně teďka Bloomberg přichází s zprávou, v rámci ní se odvolává na své zdroje u Samsungu, a Samsung má být údajně tedy výrobcem těch OLED displejů, který budou v tom headsetu. No a od nich má informaci, že by snad mělo být zařízením PSVR 2 k dispozici k prodeji během Vánoc 2022. To znamená ne letošní, ale až ty příští Vánoce. Žádnou jinou informaci vlastně Bloomberg nepřináší, takže já tady akorát můžu Jenom připomenout, že Sony slibovaly vyšší rozlišení, což dává smysl, vzhledem k tomu, že se posouváme od PSVR 1, která vyšla v 2016, tak to je nějakých teď pět let a za rok to bude 6 let, takže původní rozlišení bylo 960 x 80 bodů pro jedno oko a předpokládám, že to nový zařízení se bude chtít dostat co nejblíž ke 4K, takový ty hodnoty, které prostě headsety obecně mývají, ale žádnou specifikaci nemáme. A co je taky důležitý říct, tak to, že až PSVR 2 vyjde, tak bude nesmírně zajímavý sledovat, jestli a zda bude ještě dál pomáhat tomu trhu s tím VR, tím, že by to bylo třeba potenciálně nejprodávanější zase, zase část toho zařízení nebo část toho, toho segmentu, protože pro tu první generaci to platí, přes 5,5 milionů prodaných kusů, dostupnost, to, že máte tu nutnost to připojit pouze ke konzoli, kterou lidi vlastní, ale u té dvojky to tak být může i nemusí, protože už teď se objevují určitý trendy, že PlayStation VR může být překonaný v tom počtu těch prodaných kopií nebo, nebo kusů, nebo překonaný v tom, že to je ta, ta jako vedoucí platforma na, na množství lidí, který ji mají, protože Oculus Quest Uh, a to mě docela překvapilo, protože já tu informaci do té doby jako nescháněl nebo zjišťoval, tak Oculus Quest dokázal uh, zaujmout 2 miliony zákazníků, prodat tedy 2 miliony kusů, pětinásobně rychleji, než se to podařilo PlayStationu VR a ta a projekce té křivky je mnohem vyšší a zdá se, že třeba Oculus Quest ještě až do vydání PlayStation VR 2 může klidně přeskočit PlayStation VR 1, pokud bude tak populární, nebo ho Facebook lomeno Oculus nechají tak dlouho na trhu a nepřijde nějaký nástupce. A bude to fakt zajímavé, jestli jako znova nějaký třeba dostupnější zařízení prostě pomůže tomu segmentu, který by už tady byl počítáno na konzolové generace, už tedy druhou generaci. Tak držme si palce a doufejme, že ty informace od Bloombergu jsou pravdivé, protože já jsem docela zvedavý na to, já. jak to bude vypadat. Promiň. Já tady mám po nějakých nepotvrzených zprávách naopak novinku, která potvrzuje dřívější spekulace, a sice, že Horror The Medium skutečně vyjde na konzoli PlayStation 5. Jedná se pochopitelně o psychologický horor, který vyšel už 28. ledna na PC a konzole Xbox Series. No a teďka jsme se dověděli, že opravdu dorazí na PS5, jak se nedávno spekulovalo na základě zápisu v databázi Ratingové komise, bylo to ESRB a předpokládalo se, že to tak prostě bude a je to tak. Jedná se o titul od polského studia Bloober Team a dorazí na PS5 3. září, přičemž vývojáři zatím příliš detaily nehýří, v podstatě si všechno nechávají pro sebe, slíbili ale jakousi plnou podporu ovladače DualSense bez nějakých dalších podrobností, ale předpokládám, že ti myslí plnou haptiku i plnou podporu těch adaptivních triggerů. Potvrdil se tedy předpoklad, že Medium bude následovat příkladu té předchozí hry a že by se znovu s odstupem času mohl podívat i na Next Gen platform od Sony. Já tady jenom připomenu, že podobnou strategii výváři zvolili už v roce 2019, kdy nejprve v srpnu dorazil Blair Witch na PC a Xbox One tehdy, aby pak v prosinci dorazil taky na PlayStation 4 tyři A jak jsem říkal, bohužel žádný další podrobnosti, ale ještě v krátkosti, alespoň připomenu, že v této souvislosti se objevily podobné indicie stran hry od World Soulstorm, která by naopak mohla zamířit z PC a PlayStationu na Xboxy. Soulstorm je hra od studia od World Inhabitants, pochopitelně debitovala 6. dubna na PC, P4, PS5, rovnou taky ve službě PS. Plus. A záznam o té Xboxové verzi pro Xbox Series i Xbox One se taky objevil v databázi ESRB i v databázi Brazil Ratingový komisa, takže si myslím, že je jenom otázkou času, kdy naopak, aby to nevypadalo, že e, straníme jedné či druhé konzoly, by zase fanoušci Xboxu se mohli těšit ze hry, která byla původně exkluzivní pro PlayStation a PC. Na téhle mysteriózní vlně hororový zůstaneme i s další novinkou uh, o hře Abandoned. Uh, Tahle hra byla představená 8. dubna prostřednictvím PlayStation blogu. Stojí za ní studio uh, z Nizozemska Blue Box Games a jde o survival horror, který je určený pro PS5. First Person. Když jsme tady představovali, tak jsme tady mluvili z první části o tom, že ten horor se snaží být hodně realistický, že stvárnění lesa, ve kterým se hlavní hrdina Jason Longfield ocitne, ale s amnézí neví vlastně proč, takže je takový jako smytý, nepříliš přepálený barvičkama, že opravdu jako realistický a taky jsem tady popisoval uh, to nakládání s tou zbraní, že v momentě, kdy se rozběhnete, tak pak vystřelit ze zbraně bude velice složitý, protože budete udejchaný, netrefíte něco, bude to náročný pro vás, a to zároveň zvýší i to, i to napětí. Ten popis e, zněl možná dobře, někomu se ta hra mohla líbit, ale kolem toho, už toho 8. dubna, jela taková jako linka, že to je celý nějaký divný. Že se to bylo na PlayStation blogu, že studio Blue Box Games není příliš známý a už takhle jako dělají PlayStation 5 exkluzivní hru. A že to vlastně může být možná zase nějaká marketingová hra Hideo jako a že to je prostě nějaká tajná jeho věc, protože on vždycky chtěl udělat horor. Teďka v poslední době, že mluvil o tom, že ten horor prostě dělá nebo, nebo, že to má být nějaký další jeho projekt a podobně. Takže se to furt jako řešilo. A došlo to až do bodu, kdy tehdy vývojáři z Blue Box Games napsali na web té stránky, kde nebylo vůbec nic, jenom název té hry, tak napsali, že prostě nemají nic společného s Hidem Kojimou, že se nejedná o jeho projekt, a že prostě jako chtějí zarazit ty spekulace, které se kolem toho točily. V momentě, kdy to udělali, tak kolem Abandoned bylo ticho a až teď, kdy sami vývojáři zase to ticho úplně jako přetnuli a rozčeřili vody něčím, co s Jirkou hodnotíme jako velmi bizarní. Přímo na Twitteru Bluebox Game Studio se objevil příspěvek, který zněl v mým českým překladu následovně. Uhodněte jméno, dvojtečka, Abandoned rovná se a v závorce první písmenko S – Poslední písmenko L. Odhalení se blíží, hashtag PS5 hashtag exkluziv. Umíte si představit, co po těch spekulacích, že by to byl nějaký projekt od Hida Jimmy, a.k.a. možná nějaký Silent Hill, udělá tohle, když uhodněte název našeho projektu nebo to, co skrývá a na prvním, písmi, na prvním místě je S a na druhém L, tak co to asi mohlo vyvolat za reakci u lidí a novinářů? Ano, samozřejmě. Takže je to tajný projekt Hida Jimmy. Ptali se fanoušci, někteří skepticky říkali, jako, co to zase má být za vtip, další říkali, já to věděl a podobně, asi si to umíte představit. Takže chvilku se tak jako operovalo s tím, že je to teda nějaký divný a teda dobře, tak asi možná je to teda způsob, jak to konečně jako odhalí Sony, Konami, Kojima Productions, nikdo pořádně nevěděl. Jenomže pak se stalo to, že oni sami se ozvali a omluvili se za to, že je to nějaký jako zmatení, který určitě nevede k žádnému titulu, který by se měl jmenovat Silent Hill. Napsali v dalším tweetu. Zase v mým překladu. Chtěli jsme uvést věci na pravou míru. Se společností Konami nemáme žádné vztahy. Silent Hill vlastní společnost Konami. S, Hideo Kojimou, s Hidem Kojimou nemáme také žádné vztahy. Nikdy nebylo naším záměrem lákat na název, jako je Silent Hill. Upřímně se za to omlouváme. Takže. Tohle se tak jako tady objevilo. Uh, něco, co vzbudilo obrovské pozdvižení a to další poz, vzbudilo pozdvižení taky, ale trochu jiným jako směrem. Nikdo moc nechápe, co to znamená, nikdo tomu příliš nerozumí. To prostě jiný název, tam co se zatím skrývá. Bude to třeba prostě... název Siren Beer? No, nebo třeba, já nevím, ne Třeba sel nebo něco takového, jasně, OK. Uh, dozvědět se to máme 20. června, protože 20. června dojde na další takovou jako divnost a zvláštnost, kterou si moc neumíme vysvětlit, nebo jsme ji příliš, uh, no co, příliš nikdy jsme ji v podstatě neviděli uh, v případě PlayStationu, protože 20. června má být speciální demo v úvozovkách hry Abandoned, který má být de facto novým trailerem ale renderovaným přímo v aplikaci běžící na PlayStation 5, aby výváři demonstrovali to, jak funguje PlayStation 5 a jak vypadá jejich hra, která běží na Unreal Engineu. To je něco, co tady jako nebylo, nebo si nepamatuju, že by něco takového Sony dělala, možná jo, ale, ale rozhodně to není něco běžného. Takže to je prostě další takový jako bodík, na kterým se spoustu fanoušků točí a říká, a co to jako má znamenat? Teď je to prostě takový studio, který nikdy nevytvořil žádnou hru a ty tady má prostě takovouhle jako speciální péči nebo nabízí Možná nějaké speciální věci, a Sony je přijímá, tak uvidíme, co to bude. 20. června už se blíží, ale rád bych doplnil k tomu, že by to studio jmenovaný několikrát Blue Box nedělali žádné hry, protože oni je dělali, byť ne žádný velký a ne nějak extra úspěšně. Už někdy 5-6 let v minulosti se snažili vytvořit hru, která se jmenuje Rewind Voices, což je vr -ková záležitost, vybírali na ní dokonce peníze na Kickstarteru, takže nějaký subjekt zatím musel stát a nemyslím si, že by projekt z roku 2015 měl sloužit ideově Kojimovi, Aby se prostě po té, co se udobří s Konami a dá se do. Jo, to měl do se to o tom to by se takhle to takhle celý plánoval, šest aby to celý let, let prostě jako založil dělo. firmu kvůli tomu někde v Nízozemsku. To udělal, když tam prostě jezdil za Gerilou, tak to tam založil, že jo, prostě no. kvůli engineu Desima, že jo, tak no. to tam ta pobočka. Je to tak, teď část lidí s Kojima produkční svátek a dělat to v Prostě já myslím, <laughs> že ta tak. pravda bude to jako nejprozajčtější a to, že prostě v tom Blue asi ovládá ten. Twitter někdo, kdo ho ovládat radši nemá a prostě dělají úplný blbosti a, a ta hra nakonec třeba ani nebude dobrá. Nebo já nevím, to bych ji nepřál, ale prostě, no, bizar. Od PlayStationu se přesuneme k Xboxu. Hry z Xboxu Series totiž poběží na Xboxu One. Pikný. ale z cloudu. No tak, Xbox ne. One ještě nepatří do starého železa, ujišťuje společnost Microsoft, svý fanoušky a jeho majitele a slibuje, že mnoho z next-gen her bude fungovat právě na Xboxu One prostřednictvím toho cloud gamingu. Podpora pro tohleto streamování je pochopitelně součástí předplatného služby Game Pass Ultimate a bude integrovaná taky do Xboxu One a díky tomu chce Microsoft podle svých slov přemostit obě generace konzolí, učinit nebo možná

nějaký jako příkop, který by mezi nimi mohl být potenciálně vyhloubený, tak aby to zákazníci nevnímali jako žádnou velkou bariéru a můžete si zahrát potenciálně i ty nejnovější hry, aniž byste vlastnili tu nejnovější konzoli, to znamená nějakou z konzolí řady series. Díky cloudu půjde podle Microsoftu hrát hry jako například Microsoft Flight Simulator právě i na Xboxu One, podobně jako na mobilech, tabletech, v prohlížečích, anebo třeba budoucích chytrých televizích, tak jak tady o tom nedávno promlouval Zdeněk. No a když už řeč o tom Flight Simulatoru, tak tu novinku k němu stočí protože jsme se dověděli, že ten na Xboxu Series poběží ve 30 snímcích za sekundu a potenciálně nad tuto tu hranici se může dostat na televizích a displejích s podporou VRR, to znamená to Variable Refresh Rates. Hra nabídne crossplay a cross save s tou PC verzí. Z jedné verze do druhé půjde dokonce přenést i first party DLCčka. No. no, no, tak extrémně ne. Přední z DLC půjde, to znamená zakoupený obsah Jasně. rozšiřující, který máte třeba z PC, tak pokud je o first-party DLC, tak ho budete moci použít i u té konzolové verze. A půjde to, nejen teoreticky, ale půjde to i prakticky u těch DLC, který vyrábí a prodává nějaká třetí strana, ale tady to musí jejich vývář chtít. Nemusí o to nějak speciálně žádat, ale musí to prostě povolit tak, aby to fungovalo. Ale samozřejmě to se týká toho Windows Store nebo Microsoft Store. Ty, ty, pokud tu původní hru PC máte na Steamu, tak tam mezi těma DLC určitý omezení už existují. Microsoft Flight Simulator pro Xbox, ten samozřejmě nebyl žádným tajemstvím, ale před pár dny byl oficiálně tedy představený, i včetně toho plánovaného data vydání, který připadá na 27. července. To už jenom připomínám, to samozřejmě není nová informace, která by se objevila v noci na dnešek. Bude k dispozici v Game Passu. Jak jsme tady vyprávěli, tak výváři oznámili návrh partnerství s Paramount Studios a přinesou do hry bezplatný rozšíření inspirovaný filmem Top Gun Maverick. O něm se dovíme víc podrobností, až se premiéra tohoto filmu přiblíží a ta připadá na listopad. Hmm. U nás je to myslím 18. listopadu, ve Spojených státech 19., ale to nemá být těsně před tou premiérou. Do se o něm máme prostě něco víc až to tak nějak asi nastane, já čekám třeba podzim nebo... Dobře, dobře. Tak moje poslední zpráva tohle z souhrnu se týká uh, dabovanýho filmu Kingdom Come Deliverance z produkce skupiny Megarana Studios a taky Pilgr Film. My jsme 3.6., No vlastně my jsme o tom psali 2.6., ale 1.6. Uh, byla zveřejněna ta první část, první hodina uh, tohohle z toho filmu, uh, tedy vytažený cutscény ze hry, nadabovaný. Uh, samozřejmě jste ona, uh, o tom uh, u nás mohli číst a určitě jste se na to podívali. Uh, zatímco ta první část ta končila uh, takovým tím incidentem ve vypálený Skalici, kdy tam Jindrovi nabančí, uh, tak ta druhá končí uh, bitvou uh, u Vraníku nebo, nebo na Vraníku, uh, Opět je to prostě perfektně sestříhaný, opět je to dobře nadabovaný, samozřejmě je to podle vašeho vkusu, takže některý z těch hlasů tam sednou líp, některý ne. Já jsem se tady všiml, abych nebyl jenom jako nekritický, Přijde mi, že některý z nadávek, které se tady objevují a v té, té části docela jako výrazně, rozhodně uh, víc než uh, v té úvodní části, takže mi jako nezapadají jako do toho středověku, nebo nejsna, že bych znal nebo věděl, jak do čeho se tam lidi nadávali ve středověku. Na to se budu muset podívat, jestli to úplně zaujalo. Ale a ne, tak neviděl. Si, prostě, třeba jako, jako nadávka mamrt, mě, jako tam, možná jo, jako, možná mi někdo řekne, ale jo, teď, jako, tak víme, co to asi znamená, umíme, co to, co to jako asi znamená a je to hezký český slovo, třeba jo, jo ale takový to bylo jako zvláštní, mm -hmm. tak mi to tam do toho nese, úplně, úplně neza, nezapadalo, ale celkově bych řekl fakt jako fajn, navíc pokud jste třeba tu hru hráli a chcete si jenom ten příběh připomenout, anebo si to jenom uh, poslechnout s tím dubbingem, tak rozhodně můžete. Je tam samozřejmě scéna, kde na, uh, na kameře nebo prostě na, na tom popředí uh, pan Hanuš, Pan Hanuš s podobou Daniela Vávry, designéra této hry, a určitě se zaznamenali i zase u nás uh, ty informace o tom, že Dan Vávra už byl v Dabelském studiu a už to Hanuše mluvil. A ještě tam měla taková ta sranda, když přispěl autorům 100 000 korun, tak tam psal, že abyste jako měli na zaplacení Dabera prostě Hanuše. Jo? Tak uh, uh, věděli jsme, že ho bude mluvit. Ale v tom filmu, v tom, to, co je na YouTube, ho nemluví. Uh, pořád zůstává autorem toho dabingu, toho, toho voiceoveru Tomáš Čížek, což je herec, který byl uh, zvolený na začátku, ještě předtím, než se vůbec uh, uvažovalo o tom, že by Dan Vávra. Uh, tu postavu chtěl nadabovat. A co mi říkal Artur Komňacký, když jsem se na to ptal, tak mi potvrdil, že prostě se rozhodli nechat Tomáše v tom dabingu toho filmu, protože na tom pracoval, a Dan Vávra a ty jeho voiceovery budou použitý pak do toho dabingu ve hře, až se dojde k té implementaci. No a s tou implementací, pardon, se pojí i to, že na transparentním účtu tohle z toho projektu už je 940 tisíc korun. Už dávnou dobu předtím na hranici, doufám, že to říkám dobře, 750 tisíc korun, už jsme měli potvrzeno, že když se teda vybere, tak vznikne ten dubbing pro hlavní děvuliny, vedlejší děvouliny a veškerý obsah DLCčka. Ale teď, když se podaří ještě vybrat těch asi 60 tisíc a před tento ten milion, tak v té kampani, která běží na oficiálním webu tohohle projektu, se uvádí, že budou moci být zapojeni další profesionální herci. Takže očekávám nadcházejících nějakých. Dnech nebo týdnech třeba změnu ještě nebo obohacení toho line-upu těch hlasů, který by se na tom mohli podílet. Pokud se vybere víc než milion, tak tam uh, autoři toho projektu říkají, že by konečně se dostalo i na nějakou odměnu pro ně, což mi mm -hmm. přijde naprosto férový uh, a je to vlastně tam vyjádřeno jako podpora pro reži a produkci, což ale fakt si myslím, že, že je dost na místě, vzhledem k tomu, kolik té práce ještě mají před sebou. Uh, poslední věc, kterou zmíním je to, že aby mohli ten dubbing dokončit pro tu hru, tak musí udělat 70 tisíc replik, což je asi 70 hodin mluveného slova. A to rozhodně není jenom o tom připravit ty texty pro ty herce a nechat je to nadabovat, ale je to prostě o tom to natočit, o tom to uh, zprodukovat, vyčistit to, a pak to implementovat do, do, té hry a to bude teda náročný. Ale držím palce, ať se to podaří. Souhlas. Disney kývil na Star Wars od Ubisoftu poté, té, co mu výváři ukázali Avatara. Tahle ta informace vyplynula z rozhovoru pro magazín IGN a sice, že tedy Disney dal zelenou nový open world Star Wars hře od studia Masiv švédského týmu, který pracuje pod křídly Ubisoftu po co se zástupce Disney, zástupci Disney setkali s výváři, aby probrali hru podle Avatara. To byl ten původní záměr této schůz Shůzky, prozradil tuto informaci Sean Shopto z Walt Disney Games, který měl s Massive schůzku po té, co Disney koupil společnost Fox a pochopitelně se probírali těmi nejrůznějšími licencovanými projekty a jedním z nich byl právě i Avatar. No a jak teďka prozradil magazínu IGN, tak to se stalo tím odrazovým můstkem k novým Star Wars, protože podle Shoptoa šlo o přirozený vývoj toho jejich vztahu. Obě strany, když si to tak jako naznačili, tak se shodli na ambici udělat hvězdní války v otevřeném světě a díky tomu pokračovali ty vyjednávání další hmm. velmi rychle. Pokud je o to, proč nevyslyšel majitel licence dřív to volání fanoušků po Open World Star Wars hře, tak Shop to říká, že to chtěli udělat už dávno, ano, chtěli jsme je vyslyšet, ale až se správným partnerem a ve správnou chvíli. Bylo podle něj samozřejmě snaží tu poptávku vyslyšet, když oni věděli, když jako cítili zájem ze strany fanoušků, ale říká, že stejně důležité bylo rozhodnout, kdy to udělat a s kým to udělat? Do podrobností už úplně nezabíhá, ale prostě i to načasování vnímá jako nějaký důležitý, mm -hmm. nebo důležitou součást toho kontextu. A i když mělo podle ní Disney stejnou ambici jako hráči, tak to nejhorší, co by podle a mohli udělat, by bylo udělat to špatně, anebo to udělat jinak, než si přejou fanoušci, ale to je celkem pochopitelný. Sean Shoptov proto věří, že to čekání, které provázelo nějaký jako očekávání, oznámení nějaký takovýhle hry prostě bude stát za to. V Disney jsou podle něj nadšení tím, kam se tenhle ten projekt ubírá a bude to podle něj prostě skvělej zážitek. A jenom doplním, že hra Avatar Frontiers of Pandora, to je ten titul, kvůli kterýmu se scházeli pochopitelně nedávno znovu odhalený v rámci prezentace Ubisoftu, tak ten přijde na řadu jako první. Vyjde, dočkáme se ho jako první a i když vychází z jiného univerza, z jiného prostě vesmíru, tak nepochybně tady autoři získají další zkušenosti na tomto poli a mohlo by nám to potenciálně trochu naznačit, co můžeme očekávat od těch Star Wars, ne ve smyslu k samozřejmě příběhu ani konkrétní hratelnosti, ale toho, jak ten Open World prostě masiv budou chtít pojmout. Na ten titul, na ten jejich další titul, na ty Star Wars, ale budeme čekat ještě pár let. Oznámený byl letos v lednu a důležitý na něm je, nebo zajímavý, že jde o poletech první velké hvězdní války, které nejsou nebo nepochází od společnosti Electronic Arts. A úplným závěrem jenom doplním, že ten Star Wars titul ve studiu Masiv a jeho vývoj vede Julian Gerity, který stojí za hrama jako Division 2 nebo The Crew a že tu hru bude pohánět engine Snowdrop, teda stejná technologie jako Division, právě zmíněného Avatara, anebo třeba Starlink Battle for Atlas. A to je všechno. Z tohohle z toho šestého speciálu, který jsme pro vás natočili v rámci E3, a je to vlastně i taková tečka za tou E3, tím oficiálním programem, když určitě budou tady přicházet nějaké dozvuky, informace, které vycházejí z toho, co se na E3 řeklo, ale pro nás je to vlastně asi teda no. konec. Tak to byla E3? Tak teda, to byla E3, k, k, k. v podání digitálních konferencí. A... Ale my se k ní ještě vrátíme. My se k ní vrátíme, vrátíme to, určitě ještě ve <sum> samozřejmě a ještě kdo ví kde, ale takhle bych to považoval za teda oficiálně ukončený, co se týče toho speciálního uh, souhrnu a v pátek už bude klasický novinkový souhrn, jak jste zvyklí. Řekl jsi to krásně, já Nádherení. souhlasím. Tak a teď už nás vypněte, ať nebolí nás hlavy a mějte se hezky. Ahoj. Čau.